Pokud se už nějakou dobu pohybujete v internetovém prostředí, pravděpodobně jste narazili na prapodivné video pocházející z hotelu Cecil. Je na něm vyobrazená dívka, která se chová zvláštně. Zběsile mačká tlačítka, jako by se snažila uniknout před někým a nebo něčím, co ji pronásleduje. Následně zmateně vystupuje a v zápětí se opět do výtahu vrátí. Záznam z bezpečnostní kamery výtahu vyvolal na internetu rozsáhlou diskuzi a pozdvižení. Onou záhadnou dívkou byla Elisa Lemová, studentka, která se při road tripu zastavila v losangeleském hotelu Cecil. No a pak zmizela. Našli ji až po pár týdnech, na střeše, ve velké vodní nádrži, ze které čerpal vodu celý hotel. Jak se tam dostala? Vždyť na střechu měl přístup a klíče jenom personál. Šlo snad o vraždu, anebo působení paranormálních sil? No, možná je pravda zcela jinde. A záhada vlastně nemusí být ani tak záhadou. Vítám vás u snad nejzáhadnější epizody ze série Kdo je zabil? Pořadu, ve kterém se vydáváme do těch nejtemnějších zákoutí lidské mysli. Dnešní díl bude opět zvláštní v tom, že se nepodíváme na sériového vraha, ale na případ, který je pro svou povahu možná daleko děsivější. Jak jste již z úvodu pochopili, seznámíme se s Elisou Lemovou a hotelem Cecil. Vsadil bych se, že si teďka říkáte něco ve smyslu, ale Eduarde, o tomhle případu už točilo x youtuberů a slyšeli jsme to 100krát. No, jenže většina videí, podcastů a dokonce i článků v médiích uvádí mylné informace. Ty se vlivem zachování senzace začaly považovat za skutečné. A nebudu lhát, věřil jsem jim donedávna i já. My se společně na tyto jevy podíváme a zkusíme je kompletně vyvrátit. Třeba se dozvíte něco nového. Dámy a pánové, já jsem Eduard Birke, a.k.a. recepční z filmu Hostel, a vítám vás u případu, se kterým si lámala hlavu nejen policie, ale i psychologové, média, anebo odborníci na paranormální jevy. Ale, aby nám všechno bylo jasné, tak se musíme vrátit na samotný začátek příběhu. Ještě předtím, než začneme, tak bych chtěl podotknout, že pokud chcete vidět epizody s předstihem a hlavně bez cenzury a absolutně bez reklam, tak se podívejte na Hero Hero. Tam najdete bonusová videa, která se nevešla na YouTube, ovšem budete vidět jako první a o tématech budete pomáhat rozhodovat hlavně vy. A samozřejmě tam na vás čeká ještě spousta dalších výhod. K dnešnímu dni je vás tam 245 a za to vám moc děkuju. Jste skvělí. Díky. Jsme tam taková uzavřenější komunita domácích detektivů a diskutujeme tam o případech. Takže pokud chceš taky, tak budu rád, když se připojíš. Odkaz je dole v popisku. A ano, chápete správně. Nyní na MOL TV už videa vycházet nebudou. Alespoň prozatím. Ale nebudu zdržovat a pojďme se vydat do hlubin tohohle temného případu. Elisa Lemová, vlastním jménem Lam Ho Yi, se narodila 30. dubna 1991 v kanadském Vancouveru v provincii Britská Kolumbie. O jejím životě před tragickou událostí se toho ví docela málo. I tak jsem se ale snažil zapátrat v internetových hlubinách. Elisa byla dcerou hongkongských přistěhovalců Davida a Jiny Lemových, kteří vedli restauraci ve městě Barnaby. Kromě Elisy měli ještě druhou dceru, Sáru. Během svého mládí Elisa navštěvovala střední školu, University Hill Secondary School, a po maturitě nastoupila na Univerzitu Britské Kolumbie. Jedná se o jednu z nejlepších státních vysokých škol v Kanadě. Má nejvyšší požadavky pro přijetí studentů, no a proto lze předpokládat, že se Elisa dobře učila. Mimo studium se Elisa intenzivně věnovala blogování. V roce 2010 si založila blog s názvem Adder Fields na serveru Blogspot. Po dobu dvou let zde přidávala příspěvky o módě, sdílela fotky modelek z různých přehlídek a dále svým čtenářům prezentovala střípky ze svého života. Abych byl přesnější, tak psala o svém boji s psychickými problémy. V pubertě jí byla diagnostikována bipolární porucha a silné deprese, na které jí psychiatři předepsali několik léků. Podle rodiny si nikdy neskusila vzít život. Rodiče se však přiznali, že se v minulosti na několik dní ztratila, a to kvůli epizodě spojené s bipolární poruchou, v jejíž důsledku údajně trpěla bludy a halucinacemi.
Kvůli podobným událostem ji nejednou hospitalizovali v léčebně pro duševně choré. Přibližně 2 roky po založení prvního blogu si vytvořila nový, tentokrát na Tumblru. Svým příznivcům oznámila, že bude aktivní právě tam. Zde se její příspěvky skládaly opět z módních fotografií, krátkých citátů a Elisiných vlastních textů. V jednom z nich si stěžovala, že její psychické rozpoložení neumožňuje pokračovat ve vysoké škole. Bakaláře ještě zvládla. Během magisterského studia ale postupně vynechávala některé předměty, propadala a podle všeho se s univerzitou nadobro rozloučila. I přesto, že si Elisa myslela, že jí odchod od školních povinností alespoň trošku duševně odlehčí, nebylo tomu tak. Věděla, že jediným způsobem, jak na chvilku od starostí utéct, je všechno hodit za hlavu a vyrazit někam na prázdniny. Po odpočinku měla v plánu vrátit se do školy a dodělat si titul. Lemová si naplánovala výlet po západním pobřeží USA. Nikde na internetu nenajdete detaily její cesty. Jenom to, že jela vlakem společnosti Amtrak z Vancouveru a její zamýšlenou cílenou destinací mělo být Santa Cruz. Já jsem trošku pátral a vyhledal, kudy Amtrak na západním pobřeží jezdí. Jsou to města Everett, Seattle, Tacoma, Portland, Salem, Eugene, Sacramento, San Francisco, San Jose, San Diego plus pár maličkých obcí. Do Santa Cruz by se musela dostat buď příměstskými autobusy anebo letadlem. Tam Amtrak nejezdí. Elisa Lemová si cestu dokumentovala. Občas během ní přidávala své zážitky a dojmy na blog, který vedla. Díky tomu například víme, že v San Diego navštívila zoo. Další zastávkou bylo největší město státu Kalifornie a druhé nejlidnatější město Spojených států, Los Angeles. Po 2 dnech turistických aktivit a nocování v hostelech hledala nějaké další místo k přespání. Takové, které by nebylo moc drahé a zároveň neošklivé. Na neštěstí narazila na hotel Stay on Main, dříve všemi známý jako Hotel Cecil. Hotel Cecil byl projektem 3 uznávaných hoteliérů. Williama Bankse Henra, Charlesa L. Dixe a Roberta H. Shopse. V roce 1924 se tito pánové dali dohromady a započali stavbu krásného hotelu v architektonickém stylu Bouzard. Měl být místem, které by sloužilo k noclehu cestujícím obchodníkům a lidem s vysokým společenským postavením. Otevřen byl v roce 1927. Někde se ale uvádí, že jste v něm mohli přespat už v roce 1924. Hotel s nápadnou mramorovou stupní halou, honosným schodištěm a vitrážovými okny byl obrazem stylu a noblesy. Jenže o pár let později přišla hospodářská krize. Většina tehdejší klientely přišla na mizinu. Aby ubytovací zařízení nemuselo zavřít, byli majitelé nuceni výrazně zlevnit a upravit svoji filozofii. Nabízeli sdílené pokoje a podle některých zdrojů jste si mohli pronajmout místnost i na 1 hodinu. Cecil už nebyl destinací, kde by chtěli přespávat obchodníci z Wall Street a movití klienti vyšší třídy. Spíše byste tam potkali zločince, narkomany a alkoholiky. Z hotelu se stala peleš rozkoše, toxikátových opojení, neřesti a tragických událostí. Hotel má tak temné dějiny, že se mu dneska přezdívá Hotel smrti. Od jeho otevření zde došlo k nejméně 16 úmrtím, a dokonce se Cecil stal domovem pro některé sériové vrahy. Ještě než vám ale o nich povyprávím, pojďme se podívat na některé z hrůz, které se tady odehrály. Tragické životní osudy. Jen ve 30. letech 20. století došlo v hotelu Cecil k 6 spáchání nežití, pravděpodobně v důsledku velké hospodářské krize. Tato vlna pokračovala i v následujících 10 letech. Někteří lidé se otrávili, jiní zemřeli na následky střelných zranění a jeden host si dokonce podřízl hrdlo břitvou. Mnoho z nich také zemřelo skokem z okna, což vyvolalo fámy, že je hotel Cecil prokletý. K prvnímu vzetí života na půdě hotelu došlo 22. ledna 1927, krátce po jeho otevření. Toho večera odešel na věčnost místní kuchař Egmega Mark. Zastřelil se po dlouhých sporech se svou manželkou a dítětem. Byl převezen do nemocnice, nicméně ještě téhož večera zesnul. Okno. V roce 1944 začala 19-letá Dorothy Jean Purcellová ve svém hotelovém pokoji rodit. Netušila, že je těhotná. Protože nechtěla zbudit svého 38-letého partnera,
porodila dítě sama v koupelně. Jakmile se synek narodil, vyhodila ho Purcellová z okna. Prý si myslela, že není naživu. Purcellová byla zatčena poté, co byl novorozenec nalezen na nedaleké střeše. Byla shledána nevinnou z důvodu nepříčetnosti a vyhnula se trestu odnětí svobody. Pitva prokázala, že se v době skonu Dorotina syna nacházel v jeho plicích vzduch. To znamená, že byl v době porodu zcela v pořádku. Holubí Goldie. K jedné z nejděsivějších smrtí v hotelu Cecil došlo v roce 1964. Obětí byla 79-letá žena jménem Goldie Osgoodová. Goldie Osgoodová byla telemarketérkou v důchodu. Některé bulvární články ale označují za placenou společnici. Nikdo jí neřekl jinak než holubí Goldie, protože byla mezi místními známá tím, že každý den krmila holuby v nedalekém parku. Goldie dlouhodobě bydlela v hotelu Cecil, protože měla jakožto důchodkyně málo peněz a hotel nabízel levné ubytování. Goldie byla výstřední, ale sympatická osobnost, která se přátelila prakticky se všemi hosty, kteří Cecil navštívili. Dne 4. června 1964 bylo v hotelovém pokoji objeveno Goldieino tělo. Byla zbita, zneužita, pobodána a udušena hadrem. Útočník vyplenil její hotelový pokoj, což naznačuje, že motivem mohla být násilná loupež. Několik minut před přibližným časem úmrtí mluvila na chodbě se svými přáteli. To by mohlo znamenat, že na ní vrah číhal v jejím pokoji. Objevily se spekulace, že její skon souvisí s dalšími dvěma podobnými úmrtími v blízkém okolí. Přesto nebyl Goldien vrah nikdy dopaden a případ vychladl. V závoji chmurných událostí, pověst hotelu a celkově čtvrti, kde Cecil stál, chřadla. Oblast kolem Cecilu se stala známou jako Skid Row. V angličtině se tak označuje místo, jehož ulice, jak tomu bylo i v případě hotelu Cecil, se hemží bezdomovci, placenými společnicemi, prodejci návykových látek a dokonce i sériovými vrahy. No a dva z nich nějakou dobu pobývali i přímo v hotelu Cecil. Tím prvním je noční slídil, o kterém jsem před nějakou dobou točil video. Sériový vrah, přezdívaný Night Stalker, pustošil LA v polovině 80. let 20. století. V letech 1984 až 1985 zavraždil nejméně 14 lidí. Ramirez byl známý tím, že se v hlubinách noci vloupával do domů a zabíjel jejich obyvatele. Sám sebe označoval za satanistu a na místech svých činů kreslil pentagramy. Většinu vražd prováděl podle podobného vzorce. Obvykle nejprve vzal život mužským obyvatelům domu a pak se přesunul k jejich ženám, které zneužil a taktéž připravil o život. Ale víc vám neřeknu. Pokud chcete znát detaily, tak se podívejte na moje dvouhodinové video o něm. Sorry, musím si trošku přihřát polívčičku. Druhým sériovým vrahem, který bloudil po chodbách hotelu Cecil, byl Jack Unterweger. Jack Unterweger byl rakouský sériový vrah, který vraždil v Rakousku, Německu, bývalém Československu a Spojených státech. Často se zaměřoval na placené společnice a jeho poznávacím znamením bylo škrcení žen jejich vlastním spodním prádlem. V roce 1991 odjel Unterweger pracovně do Los Angeles, aby pro rakouské noviny psal paradoxně o kriminálních příbězích. Účastnil se výjezdu s policií po celém městě a dokumentoval jejich práci. Během této doby, kdy Unterweger pobýval v hotelu Cecil, zavraždil tři ženy. Více si o něm povíme příště. Slibuju. Když bychom se přesunuli do současnosti, tak se hotel Cecil znovu nechválně proslavil právě díky již zmiňované Elise Lemové, kanadské studentce, která se vydala na cestu po západním pobřeží Spojených států. Elise Lemová se v hotelu Cecil ubytovala 28. ledna 2013. Původně si kvůli ceně vybrala sdílený pokoj v 5. patře hotelu. Abyste si to lépe představili, tak to tam fungovalo prakticky úplně stejně jako v hostelu, kdy jste si zaplatili pokoj a byli jste tam ve více lidech. Jenže Elisa si se svými spolubydlícími nerozuměla. Vlastně se po příchodu do hotelu začala chovat velmi zvláštně. Ostatním obyvatelům zanechávala v pokoji vzkazy s nápisy jeď domů nebo jdi pryč. Pokaždé, když byla v pokoji sama, tak se zamykala a odmítala kohokoliv, kdo neznal tajné heslo, pustit dovnitř. Spolubydlící si na Elisu stěžovali a proto ji personál přestěhoval do samostatného pokoje. Podobné podivné chování vykazovala i mimo hotel. Například se zúčastnila živého natáčení talkshow Conana O'Briena. Odtud ji kvůli neustálému vyrušování odvedla ochranka.
Elisa Lemová plánovala svůj Los Angeleský pobyt do 31. ledna 2013. Toho dne se měla odhlásit a odletět do své poslední destinace Santa Cruz. Nic z toho se však nestalo. Na recepci si zaměstnanci mysleli, že se prazvláštní dívka jednoduše zbalila a bez jediného slova odešla. Nebyla to pravda, něco se muselo stát. Elisa se totiž každý den ozývala rodičům, aby věděli, že je v pořádku. 31. ledna rodina Lemových žádné hlášení nedostala. Matka okamžitě kontaktovala Los Angeleské policejní oddělení. Poté se i s manželem vydala do Kalifornie, aby pomohla s pátráním. Policie toho zatím moc nezmohla, respektive neumožňoval jí to zákon. Strážníci z psovody prohledávali okolí hotelu, následně i foyer, střechu a Elisin pokoj. Zbytek prohledat nesměli, dokud neměli důvod domnívat se, že byl spáchán trestný čin. Nic nenašli. Týden poté však vyhodnotili, že je potřeba jednat dále. Po celé čtvrti a na internetu vyvěsili letáky s podobiznou pohřešované. Díky tomu se případ dostal do povědomí veřejnosti prostřednictvím médií. Pak přišel výslech svědků. Hotelový personál, který Lemovou toho dne viděl, uvedl, že byla sama. Mimo hotel byla jedinou osobou, která si vzpomněla, že Elisu ten den viděla, Katie Orfenová, manažérka knihkupectví The Last Bookstore. Ta dívka byla společenská, velmi energická a přátelská. Kupovala tady nějaké dárky svojí rodině. Dokonce jsme vymýšleli její nákup tak, aby splňovala váhový limit do letadla. Jiní svědci neexistovali. A proto se detektivové rozhodli prozkoumat hotelové kamerové záznamy. 13. února zveřejnilo policejní oddělení video ze dne, kdy Elisa zmizela. Jedná se o 2,5minutový záznam pořízený bezpečnostní kamerou v hotelovém výtahu. Nachází se na něm samotná Elisa Lemová. Dělá neobvyklé pohyby, zvláštní gesta a dokonce to vypadá, že s někým neznámým hovoří a hádá se s ním. V jednu chvíli opustila výtah. Jeho dveře zůstaly nadále otevřené. A to i přesto, že zjevně dezorientovaná Elisa předtím mačkala všechna tlačítka na ovládacím panelu. Pak se dívka vrátila. Když se ani po jejím příchodu výtah nikam nerozjel, šla pryč. Video se prakticky přes noc stalo neuvěřitelně virálním. Během prvních 10 dnů nazbíralo na asijských sociálních sítích přes 3 miliony zhlédnutí z více než 40 tisíci komentáři, které podrobovaly Elisino tajemné chování analýze. Někteří zmiňovali, že slečna unikala před někým, kdo ji měl pronásledovat, a proto se tak snažila urputně rozjet kabinu, zatímco hovořila s někým cizím. Jiní zase naznačovali, že mohla být pod vlivem extáze anebo jiné podobné látky. No a jiní naopak tvrdí, že video je podvrh a nebo že je celé zmanipulované. Údajně z něj minuta záznamu chybí a nebo jsou některé části vystřiženy, zpomaleny a nebo zrychleny. Dokonce se objevuje myšlenka, že osobou na videu vůbec není Elisa Lemová. Policie začínala být bezradná. Zveřejněné video přineslo více otázek než odpovědí. Když se vyšetřovatelé pomalu chystali pátrání v hotelu zabalit, přišel v případu velmi děsivý zlom. Pár dní po zmizení Elisy Lemové si hoteloví hosté začali stěžovat na nízký tlak vody. Někteří prý tvrdili, že jejich voda disponovala neobvyklou chutí a načernalou, kalnou barvou. To ale podle všeho není pravda. Média kompletně vytrhla tuto informaci z kontextu a převrátila ji. Ti lidé, od kterých pochází původní sdělení, řekli jenom to, že hotelová voda chutnala divně a doma v Británii má mnohem lepší a čistější chuť. O její barvě mluvili v souvislosti s nízkým tlakem vody a s tím, že jim voda chviličku nešla. Budu citovat. Jak víte, jsme z Plymouthu. Tam můžete vodu pít přímo z kohoutku. Je čistá. Jenže tady v Americe, první věc, která nás napadla, mimochodem tohle bylo poprvé, co jsme tady byli, bylo, že voda není tak dobrá jako doma. Takže jsme ji převařili a udělali jsme si z ní kafe. Pak nám stejně chvíli netekla kvůli nízkému tlaku. Ale jakmile ji opravili, tak chviličku tekla rezavá, taková hnědá a kalná. Samozřejmě, že to bylo proto, že se vrátil tlak. Měla takovou barvu jenom kvůli tomu, že byly dlouho ucpané trubky. Pak jak se to rozběhlo, tak byla voda zase čirá. To je to, co jsme řekli. Každopádně, zpět k případu. Poté, co se nakupili žádosti o zkontrolování tlaku vody,
rozhodlo se vedení odhalit příčinu problému. 19. února vyslal personál místního údržbáře Santiago Lopéze na střechu, kde se nacházely nádrže s vodou, které samospádem zásobovaly pokoje hostů, kavárnu a kuchyň. To, co na střeše spatřil, jen tak zmysly nevymaže. Všiml si, že výka 2 ze 4 tisícigalonových nádrží jsou mírně poodkrytá. Když nahlédl dovnitř, spatřil tam ženské tělo. Byla to Elisa Lemová, zcela bez oblečení, mírně nazelenalá a nafouklá. Nebyly nalezeny žádné známky fyzického traumatu či pohlavního napadení. Toxikologické testy prokázaly stopy po velmi malém množství alkoholu, asi žádná celá 5 promile. Žádné jiné rekreační drogy už v těle přítomny nebyly. Hygiena prokázala, že voda naštěstí nebyla nijak kontaminovaná. Vedle dívky plavalo oblečení podobné tomu, které měla na sobě ve výtahu. Následně i její hodinky a klíče od pokoje. Utopila se. Možná se ale ptáte, jak se Elisa vůbec do nádrže dostala. Ve většině článků na internetu se uvádí skutečnost, že dveře a schody, které vedou na střechu, byly zamčené a že přístupovými kódy a klíči disponuje pouze personál. Jakýkoliv pokus o jejich neodborné či násilné otevření by údajně spustil poplach. Co už vám ale články zapomenou zmínit, je fakt, že existuje způsob, jak tato bezpečnostní opatření obejít. Správně, je to skrze požární schodiště. Výsledky pátrání psovodu prokázaly, že pachová stopa Elisy Lemové zmizela u okna, které na požární schodiště navazovalo. To pak vedlo přímo na střechu. Dále se v médiích nejčastěji mylně uvádí, že se dívka nemohla do cisterny s vodou dostat sama, a to proto, že byla údajně chráněna velmi těžkým víkem, se kterým stěží manipulovali statní muži, natož 21-letá dívka. Pokud jste z celého případu stále zmatení a toužíte po odpovědi, co se přesně vlastně stalo, nebojte, poskytnu vám ji. Teda, alespoň doufám. Ale nejdřív se pohodlně usaďte, protože si spolu zahrajeme na Věřte, nevěřte. Představíme si několik teorií, které nám poodhalí možné varianty. Některé jsou absurdní, jiné jsou zase realističtější. Posoudíte sami. Žijeme ve světě, kde existuje reálné i zdánlivě nemožné, kde skutečnost na sebe bere podobu iluze a kde jsou některé věci nevysvětlitelné. Pořadem provází profesor Brick. Paranormální aktivity. Vzhledem k temné minulosti hotelu se spekuluje, že v budově straší. Na této teorii staví spoustu pořadů z lovci duchů. Například seriál Ghost Adventures zkoumal hotel z hlediska paranormálních aktivit a jeho moderátor Zack Bagan tvrdil, že existují zvěsti o tom, že na střeše, kde bylo nalezeno tělo Elisy Lemové, prováděl satanistické rituály samotný Richard Ramirez. Při procházení hotelem pak Bagans uvedl, že on i jeho tým mohli cítit, jak se skrze ně pohybují duchové. Zástěrka. Někteří uživatelé internetu a amatérští detektivové se domnívají, že se jednalo o velké spiknutí. Byla v tom namočená policie i hotelový personál. Jak by bylo jinak možné, že policie neobjevila tělo už tehdy, kdy poprvé prohledávala střechu? Navíc, ve videu jsem před nějakou dobou vyslovil teorii, že byly výtahové záběry sestříhané, popřípadě nějak jinak manipulované. Jako důkaz se uvádí nepřesnosti v číslech časového kódu. Vyšetřovatelé ale manipulaci se záznamem popřeli. Co by ale chtěli zatajovat? Byla Elisa nějak nebezpečná? Podle jedné konspirační teorie byla smrt Elisy Lemové využita k zakrytí nového kmene tuberkulózy. V době, kdy Lemová pobývala v Los Angeles, vypukla ve čtvrti Skid Row nákaza tuberkulózy, která se objevila jenom několik dní po nálezu jejího těla. Ministerstvo zdravotnictví údajně vedení hotelu sdělilo, že tuberkulóza propukla i v samotné budově Seslu. Podporovatelé teorie poznamenali, že test, který se provádí kvůli tomu, aby se zjistilo, zda má člověk zmiňovanou nemoc, se shodou okolností jmenuje Lam Elisa. Měla Elisa Lemová tuberkulózu? Ačkoliv spousta teorií na Redditu tvrdí, že existuje spojitost mezi Lemovou a smrtelnou nemocí, její pitva naznačuje opravdu něco jiného.
V době své smrti Lemová tuberkulózou netrpěla. A ano, test na tuberkulózu, který se nápadně podobá jménu Lemové, skutečně existuje, jenom teda nesouvisí s Elisou. Test Lam-Elisa je zkratka pro lipoarabinomanan enzyme linked immunosorbent assay. Tato teorie má v sobě docela dost děr. Temné vody. Online pátrači poznamenali, že našli děsivou podobnost mezi případem a filmem Dark Water z roku 2005. Ve filmu vystupuje dívenka, která se s matkou nastěhuje do schátralé budovy. Jedna z postav ve filmu pak zemře po pádu do nádrže vodárenské věže, která se nachází na střeše jejich domu. Postava skonala, když měla na sobě podobné oblečení jako Elisa Lemová. Ve snímku se také výrazně objevuje motiv výtahu a kalné tmavé vody. Snaží se tak někdo napodobit události filmu a ukojit tak svoje zvrácené představy? Spíš ne. Bylo by to komplikované. Výtahová hra. Na internetu se dále objevila má oblíbená teorie, a to, že Lemová hrála takzvanou korejskou výtahovou hru. Ta spočívá v tom, že člověk sám vstoupí do výtahu v budově, která má nejméně 10 pater. Hráč má stisknout sekvenci tlačítek, která ho teoreticky má přenést do jiné dimenze. Někteří vyslovili teorii, že pokud Lemová tuto hru hrála, mohla přivolat nějakého démona. Teorie s metalovou kapelou. Pomalu upouštíme od konspirací a prazvláštních jevů a míříme do oblasti true crimeového světa. Určití domácí detektivové věří, že by za smrtí Elisy Lemové mohl stát frontman death metalové kapely Morbid, Pablo Camilo Vergara. Několik dní po dívčině skonu Camilo nahrál video s názvem Died in Pain, neboli Zemřela v bolestech. Na něm se objevuje mladá dívka, kterou někdo pronásleduje. Camilo dále zveřejnil videa, která podle teoretiků obsahovala narážky na hotel Cecil. V jednom z nich se třeba nacházela fotografie černé dálie, Elizabeth Shortové. Jejíž nechvalně proslulá vražda v Los Angeles nebyla nikdy vyřešena. Říkalo se, že hotel navštívila před svojí smrtí. Na internetových fórech se rozšířil mýtus, že byl Camilo ubytován v hotelu Cecil ve stejnou dobu jako Elisa Lemová. To rozpoutalo hodna čarodějnice. Camilo později prozradil, že ani vůbec nevěděl, kdo Elisa Lemová je, dokud nebyl na internetu označen za podezřelého. Úřady v Mexiku ho vyšetřovali, ale nikdy nebyl obviněn. Popřel, že by měl cokoliv společného s její smrtí a uvedl, že v hotelu přebýval v roce 2012, tedy rok předtím, než se Elisa Lemová ubytovala. V době jejího skonu byl v Mexiku. V důsledku křivého obvinění si pokusil vzít život. Pravděpodobná varianta. Samozřejmě, asi vám došlo, že ani jedna z variant nezní úplně racionálně. Navíc si nejsem úplně jistý, jestli by policie uzavřela případ s vysvětlením, že šlo o paranormální jevy. Média a internet události okolo Elisy Lemové neuvěřitelně zveličily. No a přitom, když se podíváme na příběh pořádně, zjistíme, že na údajné záhadě není vlastně nic moc tak záhadného. Případ Elisy Lemové je tragédií mladé ženy, která si prožívala duševní krizi a které se nikdy nedostalo pomoci, kterou zoufale potřebovala. Los Angeleský koroner v pitevní zprávě rozhodl, že Lemová zemřela nešťastnou náhodou utonutím a jako významný faktor uvedl její bipolární poruchu. Bipolární poruchu, dříve známou jako maniodepresi, americká psychiatrická asociace APA popisuje jako poruchu mozku, při níž pacienti prožívají intenzivní emoční stavy, nazývané epizody. V Česku se bipolární porucha klasifikuje jako duševní onemocnění. Při něm dochází k periodickým změnám nálad, vitality, psychických funkcí a celkového fungování organismu. Tyto změny se střídají po takzvaných cyklech. Ty se dělí na manické, kdy zažíváte abnormálně veselou anebo energickou náladu, a na druhé straně depresivní, kdy prožíváte naopak extrémní úzkosti, poklesy energie, duševní útrapy, pocity viny, bezcennosti a spoustu dalších příznaků. Lidé s bipolární poruchou mohou pociťovat i neutrální anebo smíšené stavy. Pojďme se ale blíže zaměřit na manickou část. V manickém stavu může pacient pociťovat extrémně šťastnou náladu nebo podrážděnost, pádivé myšlenky, sníženou potřebu spánku, rychlou řeč, roztržitost, zvýšenou aktivitu a nárůst rizikového chování.
U některých lidí, kteří prožívají manické epizody, se také objevuje dezorganizované myšlení, bludy anebo halucinace. Uvádí APA. Pacientovi na mysl vytanou všemožné nápady, které okolí není schopno sledovat, natož je pochopit. Postrádá jakékoliv sociální zábrany, což dává najevo nezodpovědným, neadekvátním, nedbalým až riskantním chováním, kterým ohrožuje nejenom sebe, ale také své okolí. APA také poznamenala, že lidé prožívající manické epizody často vyžadují hospitalizaci, aby byli v bezpečí. Při léčbě mohou lidé s bipolární poruchou vést plnohodnotný a produktivní život. Jenže Elisa Lemová se v poslední době neléčila. Dr. Jason Tovar, patolog z pitevního úřadu okresu Los Angeles, v rozhovoru pro dokument společnosti Netflix uvedl, že toxikologické testy provedené při pitvě Elisy Lemové ukázaly, že neužívala předepsané léky dle pokynů. A jak jsem zmiňoval na začátku, nebylo to poprvé, kdy dívka zažívala halucinace. Když se na případ podíváme optikou psychologie, nepřipadá vám najednou Elisino chování ve výtahovém videu jasnější? Není ten záznam z bezpečnostních kamer spíše smutný než záhadný? Samozřejmě nemůžeme úplně s jistotou říct, jak se všechno přesně odehrálo. Nicméně na základě dostupných a poměrně neprůstřelných důkazů můžeme tvrdit, že odchod Elisy Lemové ze světa byl nešťastnou náhodou způsobenou psychickými problémy. Elisa pravděpodobně zažívala jednu z bipolárních epizod, při které jí sužovaly bludy či halucinace, vyšplhala po dobře přístupném požárním schodišti a na střeše se schovala v jedné z otevřených nádrží. Po skonu Elisy Lemové, konkrétně v září 2013, podali její rodiče na management hotelu žalobu za protiprávní jednání. V soudním spisu specifikovali, že ubytovací zařízení neodhalilo potenciální rizika, která by mohla vést ke zranění hotelových hostů. Požadovali odškodnění nespecifikované částky a chtěli proplatit náklady na pohřeb. Hotelový právník argumentoval, že neexistovala možnost předvídat, že by se někdo z hostů kdy pokusil dostat do vodních nádrží, ke kterým jsou všechny běžné cesty chráněny bezpečnostními zámky. Soud na základě odpovědi žalovaného případ zamítl. Co myslíte vy? Kdo nesl odpovědnost za tuto tragédii? Samotná Elisa? Hotel Cecil? A nebo šlo o nehodu, kdy nelze nikoho přímo vinit? Nebo se přikláníte k některé z konspirací? Dejte mi vědět dolů do komentářů. Hotel Cecil se od té doby nikdy nezbavil přezdívky Hotel smrti. Jezdili do něj lovci duchů a fanoušci zločinu, kteří prahli po senzaci. Ubytovací zařízení dokonce na chvíli zavřelo, aby prošlo rozsáhlou rekonstrukcí. Majitelé ho v roce 2011 přejmenovali na Stay on Main, podle ulice, kde se nachází. Chtěli se tak distancovat od temné minulosti. Ale myslím si, že i tak jej všichni budeme znát pod starým názvem. Hotel Cecil. Tohle jméno mu jen tak někdo neodpáře. No a nyní nás čeká klasicky pár zajímavostí. Zajímavosti. Dodnes, prakticky 9 let po událostech, můžete navštívit Elisiny blogy, které i nadále fungují. Dále pak třeba její Instagram anebo Twitter. Co je záhadné a docela i děsivé je to, že od smrti Elisy byl její blog na Tumblru ještě několikrát aktualizován. Může za to její duch? Pravděpodobně ne. Pravděpodobně se tak dělo díky funkci přednastavování příspěvků. Pak je tady ještě teda jedna možnost a ta souvisí s tím, že policie nikdy nenašla dívčin mobilní telefon. No a tak se odhaduje, že ho někdo ukradl a zašprýmoval si. No a pak bych se rád přesunul k dokumentům. Existuje relativně mnoho duchařských pořadů, kde se týmy paranormálních vyšetřovatelů vydávají do potemnělých chodeb hotelu a hledají ztracené duše. Jmenovitě bych chtěl zmínit seriál Ghost Adventures od Discovery Plus, ve kterém se pokoušejí skon Elisy Lemové prošetřit z paranormálního hlediska. Když se přesuneme k true crimeu, tak prvním, kdo se případem tak nějak zabýval mainstreamovějc, byl BuzzFeed se svojí sérií BuzzFeed Unsolved. Jeho moderátoři, Ryan a Brent, se v roce 2016 do hotelu podívali a navštívili místa, která se záhadou souvisejí. Ze současnější tvorby nesmím zapomenout na Netflixový čtyřdílný dokumentární seriál, nesoucí název Na místě činu, zmizení v hotelu Cecil. Ale
Abych k vám byl zcela upřímný, tak jsem se na dokument cíleně nepodíval. Bylo to proto, abych nebyl Netflixem úplně ovlivněn a mohl případ zpracovávat sám. Nicméně věřím, že se informačně nebudeme příliš lišit. V dokumentu totiž vystupovali stejní svědci a mluvčí, jako v článcích, ze kterých jsem čerpal pro dnešní video. Případ Elisy Lamové se stal tak nechvalně známým, že ovlivnil hororovou popkulturu. Byť to není úplně nikde explicitně řečeno, tak se tvůrci seriálu American Horror Story pravděpodobně inspirovali chmurnou minulostí hotelu Cecil pro příběh páté série. Ta se odehrává v současnosti, v hotelu, který se jmenuje Cortez a nachází se v Los Angeles. Mimo jiné byl postaven ve stylu Art Deco. Podobně jako v jeho reálné předloze, hotel Cortez disponuje tragickou minulostí plnou sériových vražd, spáchání nežití anebo návštěv vraha přezdívaného Noční slídil. Ryan Murphy, autor seriálu, dodal: pro pátou sérii jsem se inspiroval jedním videozáznamem z bezpečnostních kamer, na němž je zachycena jistá mladá žena, která nastoupila do výtahu v hotelu, no a pak už ji nikdo nikdy neviděl. Mezi poslední snímky, o kterých si tady dneska popovídáme, je duchařský horor, který na ČSFD sklidil úctyhodných 31%. Jmenuje se Followed. Je o youtuberovi, který dostává nabídku na sponsoring ve výši 250 tisíc dolarů. Dostane je tehdy, když do určité doby získá 50 tisíc nových odběratelů. YouTuber se rozhodne strávit Halloween v hotelu Lenox v centru Los Angeles. Hotel je od svého založení sužován desítkami spáchání nežití a vražd. Naposledy byly v hotelové kotelně nalezeny ohořelé ostatky korejské turistky Megan Kimové. Ta se podle záznamu z bezpečnostní kamery chovala v hotelovém výtahu prazvláštně. Hrála korejskou výtahovou hru. Ve filmu se také hovoří o fiktivním satanistickém sériovém vrahovi Davidu Olmosovi, kterého přezdívají Nightcrawler. Ten v hotelu pobýval v 80. letech. Nepřipomíná vám to něco? A závěrečný fakt se týká hudby. Industriální rocková skupina Skint vydala v roce 2018 single Elisa Lam. Ve videoklipu k této písničce jsou stvárněny bezpečnostní záběry z výtahu. Případ Elisy Lamové je přesně tím, čeho bychom se měli v true crimeu vyvarovat. Četní youtubeři, filmaři, blogeři, podcasteři, ale hlavně teda média, případ naprosto odklonili od reality. A je to pochopitelné. Nemůžeme se na ně zlobit. My lidé, už z naší přirozené podstaty, prahneme po záhadných a nevyřešených příbězích, po otřepaných konspiračních teoriích a nesrovnalostech. Je paradoxní, že je pro nás přijatelnější akceptovat varianty s duchy, spiknutím anebo jinými paranormálními jevy. No a přitom se jedná o racionální a smutný příběh mladé ženy, které se jednoduše nedostalo pomoci, když ji potřebovala. Bohužel, bipolární porucha spadá pod závažná psychická onemocnění, kterým nelze nikterak zabránit, protože většinou bývají vázány na dědičný přenos vloh k této chorobě. No a proto na vás apeluji, myslete na vaše duševní zdraví. V případě, že byste pociťovali některé z příznaků, o kterých jsme tady dneska mluvili, vyhledejte pomoc odborníka. Psychické problémy nejsou ničím, za co byste se měli stydět. Na to pamatujte. Díky moc a dobrou noc. No a za mě to bude tím pádem pro dnešek všechno. Moc vám děkuju za sledování a podporu a připomínám, že nově můžete vidět veškerý obsah s předstihem, se všemi pikantními detaily a hlavně bez cenzury a bez reklam na nové české platformě Hero Hero. Ještě jednou děkuju všem, kteří tam už jste. S vámi se tam uvidím už příští týden u necenzurovaného videa s předstihem. Rozlouskneme tam záhadu doktora Shipmana. Už tam na vás čeká první díl. No a s těmi ostatními se shledáme, pokud to škola a YouTube dovolí, za 2 týdny. Bude to hodně drsný. Podíváme se zase do Rakouska. A možná i k nám. No a kdybyste se nudili, tak do té doby si mě můžete poslechnout na všech podcastových platformách v audioformě. Po případě kouknout ke mně na Instagram. Díky moc a mějte se hezky. Eda se loučí a mizí. Mm-hmm.